Čau lidi, před námi je zápas podzimu a taky speciální video pro Leoše Mareše. Toho, když se holky bavily, s kým by se tak nejradši v raní roce brodili. První řekla, hele, ten má hezký tělo, to moje mladý svěží by takový nějaký chtělo. Koukni se na něj, na ty jeho svaly, jenom si představ, kdyby tě do náručí vzali. Ten musí být můj, to je prostě daný, no podívej se, jak to má vyrýsovaný. Tohle je moje dnešní dvorní fotografka Nicole Kuncová. O tobě je dobře známý, že fandíš Slávy, ale Plzeň ti vydala akreditaci tak 3 hodiny před zápasem. Co bys jim vzkázala? No, každopádně děkuju, ale myslím, že 3 body si odvezeme stejně do Prahy. Ještě mám na tebe jednu otázku. Jaký momenty ze zápasu fotíš nejraději? No, tak rozhodně, když dá Slavě gol, takže ty oslavující. Ty, já jsem si myslela, že mi řekneš rozklíčku a jejich zadky, že? To zajímá každou ženu. Ty zadky, hele. Jsem rád, že jsem tady znova. Doufám, že to dopadne stejně jak se Spartou posledně. To je mi jasný, ty jsi z pozice Plzeňáka. Hele, ale když se dívám takhle na toho Lukáše, tak on je ti teda strašně podobnej. Tak to je dobře, aspoň vidět, že je 100% můj, že jo? Máš rád slavisty? Tak každopádně letos minimálně určitě jo, za to, jak hrají a co předvádí za výkony, tak jako klubok dolů před nima. Koukal jsi se na zápas proti Barceloně? Určitě, sice jenom v televizi, ale díval jsem se a bylo to super. Pecka, viď? Hráli skvěle. Jo, super hráli. Tohle kdyby zahráli, tak prohrajem a když dají góla, tak už to je hotový a už o to asi nebudeme bojovat. Budeme se jako motat a budeme se prát o druhý místo v tabulce. Budete se motat, jo? Jsi docela pesimista. No. Já to mám po dědovi, takovouhle povahu. Dědečku, tady jo. Váš vnuk říká, že jste pesimista. Ne. Jo, jsi jenom. Vždyť jsem říkal, že vyhraju. No dneska vítězství. Čau, ahoj. Kolik? 2-1. 2-1? Kdo dá gol? Krmenčí. Bylo trošku toho štěstí, no. Všichni to viděli v televizi, jak to bylo. A ty jsi to viděl na stadionu? Já jsem byl na tribuně Sever v druhé řadě za bránou, takže určitě. Wow. To říct, tribuně Sever, to je prostě výborná. Myslíš si, že dneska taky tady bude skvělá atmosféra? No určitě, proto jsme sem přijeli tady s kamarádem a... Ukážeme si kamaráda. Jdete do kotle? Jdeme na hlavní tribunu, nejdeme do kotle, tentokrát jdeme si to užít, protože na té tribuně Sever se fandí. A chlasta. Vždycky, když se vrátím, z fotbalu, tak si to potom pustím v televizi, abych si to ještě jednou užil, jo. Jasný. No a jak teda se budete chovat, když dá Slavě gol? No, tak budeme samozřejmě fandit. To je, jestli jsme na hlavní tribuně nebo v kotli, prostě po výhře, po prohře, vždycky jsme s váma, Slavě je Praha. Máš rád Leoše Mareše? No, on asi jako každé, jako celý roky, od kožichu až po teď jako super, ale v pohodě. Víš o tom, že to je slavista? Vím o tom, že je slavista, ale tak to nic není na tom, že jako beru jako profesně a i jako člověka jako v pohodě. Leoš je dobrý, poslouchám ranní show. Leoš, já tě zdravím, jsi dobrý slavista. Čau. Směješ, když jsi veselá, když mě hladíš po vlasech, to teď nikdo nedělá. Vypadala jsi tak tajemně, když jsi mi vařila, byla jsi tak roztomilá, když jsi něco rozbila. Miluju tvůj úsměv, směješ se tak krásně. Miluju tvý gesta, slova a básně. Miluju, když sníš o cestě na plášť thajskou. Miluju, když víš, že fakt nemám rád rajskou. Miluju tě tak, jak miluje strom svoje květy. Miluju tě tak, jak ve Španělsku kastaněty. Miluju ty tajný, tvý záhyby těla. Miluju, když říkáš, co pak by si chtěla. Lukáš! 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 Lukáš!
přeboru. Jak je možný, že vy fandíte tady později, kluci mají Slávy? Jak je to možný? Fandil už 60 let, ještě ve starých štrucákách. Tady byl stadion pro 32 tisíc lidí. Hezky, pěkně. Takže dneska, když Plzeň prohraje, tak vám to nebude vadit kvůli vnukům. Nebude. Protože já se jmenuji Sláva, takže jsem napůl Slávista. Pojďme se zeptat fanoušku na to, jak by jedním slovem označili Božela a Krmenčíka. Úžasný. Bombardák. Dobrý. Co ty? Taky dobrou. Je super. Fuck jo, super. A mám co? Docela rád. Jo? Mám Viktorián, ale mám hora. Jednoduše, Božel. Střelec. Slabý. Spalovat čancí. Jo? A tady? Plzeňák. Taky je dobrý. Je to reprezentant, jako... Hraje v Plzni super, ale v té reprezentaci to trošku fláká. Fláká to, no? Tak mu budeme muset vyhubovat. No. A jedno slovo řekni teď. Michal Krmenčík. Super. To všichni víme, na druhou stranu tuším, že ještě nějakých 20 kol, nebo necelých 20 kol, tak to je taky moc. A kdo ví, co se stane ze Slaví, v zimě třeba odejdou 2-3 hráči a může se stát cokoliv, takže uvidíme, jak se to bude vyvědat. Prostě ten náskok teď vypadá jako dobře, je to 9 bodů, ale pak stačí prostě jedna série nějaký zranění. Myslím, že Plzeň před třeba lety, myslím, že vedla o 14 bodů dokonce a pak vlastně to 4 kola před koncem bylo o 4, takže myslím si, že to opouzala kámpe. Já si myslím, že Plzeň teď momentálně za poslední měsíc tak hraje velice dobře, ustávala tu sestavu i ohledně Brabce a tak dále. Kalbach se tam začlenil a začne hrát, zase dominovat prostě v té lize, takže já si myslím, že prostě znovu říkám, myslím si, že moc se dá body ztrácet, nebudou doma určitě ne. A samozřejmě těch věcí tam může být vlastně víc, znamená směrem Evropu, prostě těch zápasů máme víc a samozřejmě může dojít nějaké personální změnám. Já si myslím, že to je kombinace obojího, znovu říkám, určitě udělají všechno pro to, aby nás prováněli co nejvíc.